Vítáme vás u dalšího dílu podcastu AmosCast a dnešním hostem je učitelka českého jazyka, paní učitelka Pavla Raková. Dobrý den a děkujeme, že jste přijala naše pozvání. Dobrý den. Zeptám se na otázku a to, jak jste se dostala k práci vlastně v naší škole. Tak já jsem se k této práci dostala svým způsobem náhodně, protože já jsem studovala před 3 lety, když jsem tady nastoupila, tak jsem studovala ještě bakalářský program. A shodou okolností jsem končila v minulém zaměstnání. Dívala jsem se na internetové stránky, padla mi tam do oka základní škola Amos. Řekla jsem si, proč to neskusit, hledali tady tehdy tandemové učitele. A tehdejší paní zástupkyně, paní Gassior, mě pozvala na výběrové řízení. No a domluvili jsme se a já jsem tady už vlastně třetí rok. A já se zeptám na to, co máte na té své práci tady ve škole nejraději? No, určitě je to tam práce s dětmi. Bez toho by to asi nešlo. A samozřejmě je to láska k češtině, k literatuře a vlastně vůbec k těm humanitním oborům a to, že vlastně každý den je jiný. Každý den je jiný, i každá třída je každý den jiná a vlastně je v tom taková i krásná rozmanitost. Vždycky mě něčím ti žáci překvapí. Co je naopak na té vaší práci nejtěžší? Nejtěžší na tohle otázkou jako trošku se musím dále zamyslet, protože čeština si myslím obecně, že nepatří úplně mezi oblíbené předměty. Zároveň si troufám tvrdit, že čeština patří mezi nejtěžší jazyky vůbec jako na světě, takže trošku své žáky někdy i je mi jich líto, protože je tam kvantum gramatických vlastně jevů a faktů, které se musí naučit a musí je zvládnout. A ne každý má ten dar a nadání na tu češtinu. Takže já bych asi bych řekla, že nejtěžší je na to nějakým způsobem ty žáky namotivovat a přesvědčit je, že vlastně ta čeština není zas tak strašná. Najde si něco, co na té své práci nemáte ráda, nebo nějaký téma v češtině, který byste vyřadila ze školního nebo rámcového vzdělávacího programu? Obecně bych si troufla tvrdit, že rámcové vzdělávací programy, respektive potom školní vzdělávací programy, jsou přesycené. V češtině je to markantní. A mnohdy mám pocit, že se snažíme z dětí vychovávat malé lingvisty. A vlastně neklade se takový ten větší důraz na to praktické použití té češtiny. Takže tady určitě bych, nevím, jestli bych něco úplně jako vyřazovala, spíše bych se snažila zaměřit na takovou tu komunikačně slohovou výchovu a na takovou tu praktičnost toho jazyka. Bohužel dnes a obecně jsou nastavené ty přijímací zkoušky, takže samozřejmě ti žáci musí být a samozřejmě proto to nelze nějak jako vyřazovat konkrétní věci. Ale říkám, je to náročné. Vy jste říkala, že to je vlastně těžký ty žáky nějakým způsobem motivovat v té češtině. Jak se vlastně ve výuce snažíte ty žáky motivovat k tomu, aby četli knížky do povinné četby? No, já si povinnou četbu, já to říkám i svým žákům, já ten pojem nemám ráda. Já ho úmyslně ani neříkám. Já tvrdím, že vždycky dávám dětem doporučenou četbu. Mm-hmm. A ta povinná četba zavádí takovým trošku takovou tou povinností muset něco. A já si myslím, že literatura má především bavit žáky. Mm-hmm. A motivovat žáky dneska ke čtení. Je to rok od roku těžší. Rok od roku náročnější, protože samozřejmě děti mají kolem sebe spoustu moderních technologií a ta kniha se odsouvá trošku na takovou tu vedlejší kolej, ale snažím se je motivovat sama sebou. To znamená tím, že jim dávám příklady jako tím, že čtu já třeba, jo, prostě ty knížky jim nějakým způsobem přibližovat a pracovat s texty, které je mohou oslovit. To znamená dávat jim tipy na opravdu četbu, která by je mohla bavit, by je mohla bavit
a vlastně i takové, taková ta témata, která jsou dneska pro ty současné děti prostě zajímavá. Mm, mm, jo, takže něco, určitě, aby se jim to ano. přibližovalo k tomu. Jo. K tomu životu, který žijí dnes, jo, a vlastně, aby se mohli s těmi hrdiny těch knih prostě stotožnit. Jak se snažíte do výuky zapojovat technologie? Tak určitě třeba v té češtině je to možná trošičku složitější, jo, ale samozřejmě snažíme se používat interaktivní tabule, snažíme se používat v podstatě internetovou jazykovou příručku, vše, co se dá nějakým způsobem, ty informace se dají najít na internetu, tak použít a aplikovat vlastně do té češtiny, aby aspoň žáci věděli, kde ty zdroje jsou a kde jsou ověřené samozřejmě, kde mohou najít ty pravdivé informace. Teď odbočíme od té češtiny trochu a zeptám se, vy máte hodně ráda sport a ano. proč tedy učíte zrovna český jazyk a ne například tělocvik? Já si myslím, že český jazyk mi jde určitě lépe. Ne, teď jsem to trošku odlehčila. Ale je pravda, že sport mě hodně baví, hodně mě naplňuje, vypínám u něho, ale je to stále koníček. Dlouhou dobu mě sport živil, v podstatě jsem dlouhou dobu 12 let působila vlastně ve sportovním odvětví jako sportovní poradce pro cyklistiku a běžecké lyžování, potom proběh a tak dál. Ale myslím si, že ta čeština je prostě pro mě víc atraktivní, ano, děkuju, a naplňuje mě více. Najde se tady ve škole u nás ještě nějaký předmět, který byste chtěla učit s tou češtinou? Tak já mám aprobaci vlastně s tou češtinou ještě základy společenských věd pro druhý a třetí stupeň, takže se tady nabízí samozřejmě třeba občanská výchova nebo dějepis, ke kterému mám také blízko, ale myslím si, že mi zcela postačuje český jazyk a literatura. A já se zeptám, co máte na té češtině nejvíc ráda za téma, které vás nejvíc baví? Tak na základních školách se v rámci českého jazyka učí. Jednak se učí mluvnice, jednak se učí komunikačně slohová výchova a pak literární výchova. Tak určitě mám nejbliže k literární výchově. Byť vlastně na té základní škole proto úplně není prostor. Velká většina je tady věnována opravdu té mluvnici. Bohužel, ale samozřejmě snažím se tu literaturu do těch hodin zavádět tak, aby byla pro žáky nějakým způsobem zajímavá. A trošku se snažím už trošku ty žáky podnítit na té základní škole, aby začali číst a možná našli nějaký vztah k těm knížkám, protože samozřejmě na té střední škole to potřebovat budou a ty poslední výzkumy čtenářské gramotnosti nejsou úplně pozitivní, ta čtenářská gramotnost velmi, velmi jako, nebo Česká republika obecně pokulhává, takže Tam je potřeba, je to výzva i pro všechny češtináře asi, abychom nějakým způsobem na tom zapracovali. Já se zeptám, co se vám na naší škole nejvíce líbí, nebo co byste tady chtěla po případě změnit, jestli se něco najde? Na naší škole se mi líbí vlastně asi úplně všechno. Je to jednak moderní budova, prostory, které tady jsou, si myslím, že to je řešené velmi prakticky a účelně. V podstatě učebny jsou prosklené, myslím si, že i žáci se tady musí cítit dobře a jsou tady vlastně, je tady klub, knihovna krásná, takže za mě ta škola je velmi jako dobře řešená, asi bych tady neměnila nic. A když bychom se koukli ještě, protože školu tvoří žáci a hlavně ty lidi, tak z tohohle pohledu, jak máte? Já jsem vždycky chtěla učit na vesnické škole, to se mi splnilo. Mám blízko k takovému tomu vesnickému koloritu v podstatě bych řekla. A kolektiv i vedení školy je tu moc fajn. Samozřejmě i děti. Řekla bych, že bych tady asi opravdu nic neměnila.
A já se zeptám, jak by se podle vás mělo do budoucna hodnotit a je pro vás osobně lepší to klasické hodnocení známkami, anebo se přikláníte spíše k tomu formativnímu hodnocení? Já, jako než budu odpovídat na tuhle otázku, tak obecně chci říct, že hodnocení v češtině je pro mě vlastně úplně jedna z těch nejtěžších prací. Protože samozřejmě klasické škálové hodnocení je od 1 do 5 a ne vždycky je to jednoduché posoudit, jestli ten žák napsal třeba test na 1 nebo na 2 a teď jako může se pohybovat někde mezi. Osobně určitě dávám přednost formativnímu hodnocení, snažím se to někdy i kombinovat třeba ve slohových pracích. Ale na druhou stranu zase v tom klasickém známkování společnost obecně zvyklá přece jenom na ty klasické známky, vědí samozřejmě, ale vědí, co si pod tím můžou představit pod 1, 2, 3 a tak dále. Na druhou stranu to formativní hodnocení je fajn, když i ten žák sám si umí nějakým způsobem reflektovat, přesně tak, co umí, neumí, kde má nějaké třeba mezery. A jak říkám, známky určitě mohou do jisté míry stresovat. Na druhou stranu taková ta zdravá míra stresu si myslím, že neškodí. A jistým způsobem může být i takovým, řekněme, ukazatelem toho, jak se ten žák na to jakoby připravil. Každý má svoje výhody a nevýhody. Osobně říkám, v té češtině tam to formativní hodnocení samozřejmě by bylo přesnější a individuálnější pro každého žáka, ale samozřejmě nastaveno je to zatím takto. Jaký máte názor na umělou inteligenci a jaké to má z vašeho pohledu pozitiva a negativa? No, já patřím ke generaci učitelek, která s tím trošku asi bude bojovat a bude s tím mít trošku problém. Protože jsem zjistila, že ta technika mi nějakým způsobem teď utíká. Samozřejmě to jde všechno rychle dopředu a nevyhneme se tomu. Do budoucna to vidím a vnímám jako velmi, velmi přínosnou vlastně aplikaci, nebo nevím, jak to nazvat, která přinese spoustu ulehčení ve spoustě oborech a tak dále. Ale co se týká češtiny, tak tam jsem trošičku v tom skeptická. Spíše mám s tím trošku etický a morální problém, protože samozřejmě, když si položím otázku slohových prací, seminárních prací, posléze třeba nějakých dalších esejů nebo prací, které se potom píší na vysokoškolské úrovni, tak samozřejmě dochází k plagiátorství a čím dál tím častějšímu. Takže z mého hlediska prostě samozřejmě ty nevýhody budou i v tom, že budou prostě vznikat. Ten obsah prostě, jestli to dělal člověk. Nebo... Tak samozřejmě určitě ten chat GPT se zlepší, samozřejmě bude ta umělá inteligence zase na vyšší úrovni, bude to umět určité věci, které to teď třeba neumí, jako třeba citovat některé odborné zdroje a podobně. Ale do budoucna si myslím, že tam by určitě měla být nějaká kontrola. Toho, aby prostě nedocházelo k těmto situacím. Hlavně i ta literatura, že jo, když si přesně to tak představíme. Přesně tak, protože teď vlastně že teď do toho vstupuju, ale ten chat GPT dokáže nějakým způsobem přeformulovat, přetransformovat a možná nějakým způsobem, když to řeknu expresivně, tak vykrádá třeba nějaké ty texty a tak dále, jo. Takže tohle mi spíš jako vadí, jakože takový, beru to jako plus minus, jo. Takový ten negativ, nebo negativum. Tak když jsme se dotkli té literatury, tak se chci zeptat, kdo je váš nejoblíbenější spisovatel a tedy i nejoblíbenější knížka? No, tak vzhledem k tomu, že ještě možná před pár lety bych ti na tohle dokázala odpovědět úplně zcela přesně, ale dnes už se na to dívám spíše z toho pohledu, čemu se ti spisovatelé věnují ve svých knihách. To znamená, spíše se vyhledávám už jako knihy, které mě nějakým způsobem zasáhnou tematicky. Takže nebrala bych to ani jako oblíbeného nebo nejoblíbenějšího spisovatele, oblíbenou nejoblíbenější knihu, protože jich je opravdu celá řada.
Ale určitě mě teď oslovuje třeba Radka Denemarková z těch českých autorek, nebo Kateřina Tučková se svým románem Bílá voda. A co se týká třeba světových autorů, tak určitě Gabriel García Márquez a vlastně vůbec celá latinskoamerická literatura, vlastně magický neorealismus a tak dále. No a potom samozřejmě klasická literatura, ať už je to Dostojevský, Tolstoj, vlastně autoři ruští, nesmrtelní a už si vybíráte fakt jako autory hodně, nebo takhle autory, anebo řeknete si ano, ten napsal o zajímavém tématu, třeba jo. Spíš to téma prostě, kterému se věnoval. Jo, takže vlastně Tučková píše, řekněme, o vyhnání sudetských Němců, to vyhnání Gerty Schnirch a tak dál. Nebo píše vlastně o té Bílé vodě, prostě procesy s jeptiškami v 50. letech za komunistů. A jsou to vlastně fakt jako společenské jako témata, která tady nebyla otevřená. No, takže vlastně ta témata jsou natolik společensky závažná, že člověk by je měl znát, měl by je číst, měl by se nad nimi zamyslet a vlastně k tomu ti spisovatelé jako nabádají. A já jsem jako velmi ráda, že třeba teď mohu říct, že v české literatuře tu máme celou řadu vynikajících spisovatelek, hlavně tedy spisovatelek. Ať už je to Karin Lednická, Radka Denemarková, Jakuba Katalpa, Kateřina Tučková. A omlouvám se, jestli jsem na některou zapomněla, protože opravdu je tady celá řada vlastně opravdu dobrých autorek a každý čtenář by si z nich měl určitě vybrat, pokud rád čte ta závažná témata. Zamyšlení. Tak to byla naše učitelka českého jazyka, paní Pavla Raková. Děkujeme vám, že jste se na nás dnes koukali nebo nás poslouchali. Podívejte se i na naše předchozí rozhovory. No a já se na vás budu těšit zase příště s dalším hostem. Mějte se hezky a příště se naschledanou. Děkuji za pozvání a naschledanou.